Milo Žubáček, Titanic. Část 18. V 8.57 se Karpatie dotazoval parník Baltik. Mohu vám nějak pomoci, pokud se týká převzetí části trosečníků? Změní tedy pozici, dejte mi vědět. Protože Baltik byl lodí rejderství White Star Line, Kapitán Rostron se radil s Brusem i s Majem, co má odpovědět. Oba muži došli k závěru, že bude lepší nabídku odmítnout. Brzy poté, co se Karpátia vydala na zpáteční cestu do New Yorku, přinesl realista kotem kapitánu Rostromonovi depeši z Olympiku, který též navrhoval, že převezme zachráněné trosečníky. Kapitánu Rostronovi se taková myšlenka vůbec nelíbila – Představa, jak by trosečníci uvítali další přestup na moři a vůbec už sama skutečnost, že se před jejich očima objeví loď, která jim do všech detailů připomene zmizelý Titanic, jej děsila. Sám však rozhodnout nemohl. Proto znovu odešel za Ismajem a seznámil jej s obsahem depeše i se svým názorem na celou věc. Vůbec jej nepotřeboval přesvědčovat generální ředitel Rostona požádal, ať okamžitě zjelí Olympiku, aby se držel z dohledu. Hned na to radista Kotem vysílal sérii kapitánských depeší. První odešla Olympiku, druhá v 9.30 kapitánovi Mount Templu. Není třeba, abyste se zdržovali v mé blízkosti. Na to Mount Temple, v tuto dobu pomalu obeplující Západní okrajové pole obrátil a pokračoval ve svém původním západním kurzu. Další depese šla v 9:45 Baltiku. Pluji plnou rychlostí do Halifaxu nebo New Yorku. Vy raději pokračujte do Liverpoolu. Mám na palubě asi 800 trosečníků. Baltik, který do té chvíle urazil k místu potopení Titaniku 134 míle, se poté též vrátil na svůj původní kurz. Proč Rostron Baltiku uváděl dvě alternativy, když v tu dobu již bylo jednoznačně rozhodnuto o plavbě do New Yorku, dostupné prameny neobjasňují. Ale se vší určitostí Depeši formulovala v dohodě s Ismajem. Jako poslední volala Karpatia v 9.50 parník Virginien. Odplouváme s asi 800 trosečníky na palubě. Prosím, vraťte se na váš severní kurz. Zatímco radista Harold T. Kotem informoval poblíž se nacházející lodi o výsledku záchranné akce, v hlavním salonu se schromáždili trosečníci i cestující Karpátie ke krátké bohoslužbě. Reverend, otec Anderson a s ním několik set lidí děkovali za záchranu životů těch, kteří katastrofu přežili, a prosili za pokoj duší zahynulý. V následujících hodinách byl radiotelegrafista Kotem určitě nejzaměstnanějším mužem na palubě Karpátie. Sotva odeslal vzkazy kapitána, sdělující, že Karpátia nepotřebuje žádnou pomoc a z místa katastrofy odplouvá, znovu se ozval Olympik a žádal podrobnosti o okolnostech zkázy Titaniku. Kotem odpověděl. Nemohu dělat všechno najednou. Trpělivost, prosím. Brzy na to se mu však podařilo alespoň částečně vyhovět. V tu dobu již byl sestaven první seznam zachráněných a kotem jej začal vysílat. Radista Olympiku zaznamenával sloupce, sloupce jmen cestujících i členů posádky nešťastné lodi a okamžitě je předával dál stanici na misu Reis, odkud šli do kanceláří Raida Street White Star Line v New Yorku a transatlantickým kabelem do Anglie. Kolegovi na Olympiku se kotem omlouvá za kvalitu svého vysílání s tím, že je zoufale ospalý. Nebylo divu. Jediný radista Karpátie neopustil radiotelegrafickou kabinu již více než 30 hodin. Odpoledních hodinách 15. dubna byl už úplně vyčerpán a na pokraji zroucení. Na odeslání ale čekalo velké množství důležitých zpráv. Kromě obsáhlého seznamu zachráněných, který měl jednoznačnou přednost, i vzkazy významných osob, jako byly Ismaj Astorová, Dav Gordonovi a mnoho další. Kapitánu Rotrono, Rostron, Rotronovi nezbývalo než se obrátit se žádostí o pomoc na mladšího telegrafistu Titaniku Braida, který byl zatím umístěn v rodinné nemocnici. Kde mu doktor McGee ošetřil zraněné a omrzlé nohy. Z obvazy na nohou byl Bright přenesen do radiotelegrafické místnosti, co možno nejpohodlněji usazen a hned se pustil do práce. Připravoval depeše, které kotem vysílal. Brightova obětovost umožnila odeslat alespoň základní fakta o děsivém rozsahu katastrofy. Olympik který v tuto chvíli mohl jako jediná lodi díky své velmi výkonné aparatuře udržovat spojení s pobřežními stanicemi byl však nucen pokračovat v plavbě sám bez stovky cestujících a jak se vzdaloval od amerických břehů, i on zakrátko ztratil spojení s pevninou. Vysílačka Karpátie měla dosah jen kolem 200 mil a tak od odpoledních hodin v pondělí 15. dubna do odpoledne ve středu 17. dubna, než Karpátia sama navázala spojení se stanici na misu Reis, žádné další podrobnosti nemohly být předány. Doplněný a opravený seznam zachráněných, na který čekali tisíce zoufalých rodinných příslušníků cestujících a posádky Titaniku, zůstával na pracovním stole radisty Kotema a nebylo cesty, jak jej poslat dál. Na Olympiku, který se na pokyn generálního ředitele Ismaje vrátil na svůj původní východní kurz a pokračoval k evropským břehům, vládla stísněná nálada. Architekt Daniel Bernhem si v úterý 16. dubna zaznamenal do deníku. Snídali jsme v naší kabině. Potom jsem vyšel a přečetl si seznam zachráněných z Titaniku, telegrafovaný z Karpátie, která je veze do New Yorku. Není mezi nimi ani Frankovo jméno, ani jméno Archího Bata. Můj stevard truchlí. Jeho syn byl stevardem na Titaniku a zahynul. Celá naše lot je ve smutku. Každý ztratil přátelé, někteří dokonce i blízké příbuzné. Pro zbytek plavby přestal hrát lodní orchestra byly zrušeny všechny koncerty a zábavy s tancem. Atmosféra charakteristická pro každou plavbu tohoto luxusního parníku, všechna příjemná pohobda, zábava a veselí se vytratily. Na sesterskou loď Titaniku padl temný stín. Málo komu bylo do řeči. Ozývaly se jen tiché hlasy. Na všechny doleza, dolezl, dolehla růza z toho, co se stalo. Hned poté, co vešel rozsah neštěstí ve známost, cestující i posádka Olympiku uspořádali sbírku na pomoc obětem. A zakrátko již byla pohromadě značná částka. <coughs> Čtyři hodiny trvalo Karpátii, než obeplula rozsáhlé ledové pole. V odpoledních hodinách dal kapitán Rostron zastavit stroje a posádka, cestující i zachránění tosežníci se schromáždili na palubě k smutečnímu obřadu. S odkrytými hlavami a se slzami v očích naslouchali modlitvám, zatímco byla pohřbívána do moře čtyři mrtvá těla. Tři byla vyzvednuta ze záchranných člunů a dopoledne na následky přestálých útrap zemřel i jeden ze zachráněných trosečníků, kterému už lodní lékaři nedokázali pomoct. Protože nebylo známo vyznání zemřelých, byl obřad proveden v římskokatolickém i protestantském rýtu. Po jeho skončení se loď dala znovu do pohybu a pokračovala k americkým břehům. Následujícího dne, v úterý 16. dubna dopoledne, po skončení prohlídek, ohlásil lodní lékař dr. McGee kapitánovi, že všichni zachránění trosečníci jsou v dobrém fyzickém stavu s výjimkou pár případů omrzlin a otřesených nervů. Přestože strávili řadu hodin na mrazivém vzduchu, někteří nedostatečně oblečení a jiní zase v promočených šatech, k velkému ulehčení lékařů se nedostavili následky, kterých se obávali, to jest masové onemocnění z prochlazení nebo vážnější psychické poruchy vyvolané prožitými hrůzami. Byla to potěšující zpráva. Konečný počet zachráněných, které Karpátia odvážila z místa tragédie, byl 705 8. osob. Ovšem tady je poznámka. Tento údaj uvádí kapitán Rostron a většina pramenů, včetně doktora Ballarda. Zpráva komise Lorda Mercyho hovoří o 711 zachráněných, Americký autor Wayne Craig Wade dokonce o 713 zachráněných. To znamenalo, že z první třídy Titaniku se zachránilo 60 cestujících, a z toho ještě 94 žen a dětí a 31 mužů. Z druhé třídy se zachránilo 44 cestujících. 81% žen a dětí a 10% mužů. Sředí třídy 25% cestujících, 74% žen a dětí a 14% mužů. A příslušníků posádky se zachránili 24%. 87% žen a 22% mužů. Tedy zhruba dvě třetiny z těch, kteří se nacházeli na polubě Titaniku při jeho první plavby zemřeli. Dvě třetiny zemřeli. Jen jedna třetina tuto strašnou katastrofu přežila. Na přeplněné Karpátii se brzy začaly objevovat jevy, z nichž kapitán Rostron neměl žádnou radost. Neschody a napětí, patrné už na některých záchranných člunech, se oživily a občas hrozily přerůst v otevřené konflikty kapitán a jeho důstojníci museli vyvinout dost úsilí, aby zabránili vážným nepříjemnostem. Podstata problému byla zřejmá. Když pominulo první ochromení, mnoho ze zachráněných žen, které ztratili svoje manžely, bratry a přátelé, začalo, nebo přítele, začalo vyčítat mužům, kteří se dostali do záchranných šunů, že vůbec přežili. Jejich rozhořčení ještě vzrostlo, když se dozvěděli, kolik se s Titanikem potopilo žen a dětí, pro něž již nebylo v čunech místa. Napětí dosáhlo takového stupně, že například major A. G. Puchen musel požádat druhého důstojníka Tolera, aby mu vystavil písemné potvrzení o tom, že mu nařídil nastoupit do záchraného člunu. Někteří světkové tvrdili, že slyšeli, jak Molly Brownová v hovoru o Bruceu Ismajovi užila tvrdá slova o tom, že za své jednání by byl u nich v Kolorádu pověšen na nejbližší borovici. Opět se vyznamenal, vyznamenali Sir nebo Sir Cosmo Davgordon a mondéní Lady Davgordonová. René Harrisová, manželka nějorského divadelního podnikatele, který na Titaniku zahynul, zahledla Gordonovi odcházet na večeři v dokonalých večerních oblecích. Zpočátku se domnívala, že v těchto žatech nastoupili do záchaného člunu a mají tedy jako stovky ostatních dosečníků na sobě to, v čem se zachránili. Ale jiná cestující jí řekla, že předchozí den Viděla Gordonovi ve sportovním oděvu a někdo další tvrdil, že si do člunu přinesli i svoje zavazadla. Byla-li to pravda či ne, není potvrzeno. Ale stačilo to, aby představa, že zatímco mnoho lidí umíralo strašlivou smrtí, protože v člunech nebylo místo, na jednom z člunů toto místo zabírali kufry s toaletami, a to vyvolalo pobouření. Ve středu 17. dubna paní Herisová spolu s několika dalšími ženami uviděli na promenádní palubě přicházet dva příslušníky posádky Titaniku oblečené v záchranných vestách. Vzpomínky na noc hrůzy byly ještě příliš čerstvé a není proto divu, že vykřikli s děšením. Můj bože, co se to zase děje, zvolala René Herisová. Nic, paní, uklidňovali jeden z mužů. Jen si chce někdo udělat obrázky. Za okamžik se objevil Kosmo s manželkou a s fotoaparátem. Je snadné si představit, co následovalo. Výměna názorů byla tak hlučná, že na místo přiběhl třetí důstojník Titaniku Harold Lowe a když zjistil, co je příčinou, svým oblik, obvyklým přímočeným způsobem manželům Gordonovým sdělil, co si o jejich jednání myslí. K fotografování sice už nedošlo, ale povzdech spisovatele Voltra Lorda nad mimořádnou netaktností této dvojice s modrou krví byl, jak vidno, oprávněný. Situace se ještě zhoršila, když ve středu 17. dubna ráno začaly proskakovat zvěsti o varováních před ledovým nebezpečím, která na Titanic došla, ale nebyla jim věnována pozornost, respektive <kým> nebyla učiněna potřebná opatření. Když odpoledne na přímý dotaz jeden ze zachráněných zůstojníků Titaniku potvrdil, že tomu skutečně tak bylo, všechny zachvátilo zděšení. Nešlo tedy, jak se dosud téměř všichni domnívali, o tragické a nezaviněné neštěstí kdy se loď náhle a neočekávaně ocitla mezi ledovci. Naopak kapitán a důstojníci odpovědní za navigaci o hrozbě věděli řadu hodin před tím, než došlo ke kolizi. Reakcí trosečníku na toto odhalení byla zcela pochopitelná vlna rozhorčení. Učitel Lawrence Beasley ještě to odpoledne začal psát dopis určený vydavateli londýnského listu The Times. Byl rozhodnut udělat vše proto, aby se anglická veřejnost co nejdříve dozvěděla, co se skutečně stalo, aby v budoucnu už nemohlo k takové tragédii dojít. Současně připravoval další vylíčení katastrofy a okolností, které ji provázely pro americké noviny. Hned po přistání v New Yorku předal tyto materiály zástupci agentury Associated Press v zápětí byly publikovány a staly se nejúplnějším a nejserióznějším popisem neštěstí, jaký byl v prvních dnech naplněný hysterií, dohady a výmysly zveřejněn. Téhož dne, to jest ve středu, se Karpatia ocitla v husté mlze, kterou se prodílela prakticky po celý zbytek plavby. Kapitan Rostron musel snížit rychlost, a každé půl minuty zazněla slodní siréna, varující všechna okolní plavidla. Byl si dobře vědom toho, jak musí výstražné houkání sirény působit na nervy trosečníků. Nebylo však vyhnutí. Mlha představovala nemenší nebezpečí než ledovec. Ve odpoledne se z šedivé konečně ozvala siréna majákové lodi u ostrova Fire a poté v 6 hodin večer se Karpátia přiblížila k další majákové lodi u Ambrožova kanálu, kde měla vzít lodivoda, který ji provede Newyorským zálivem do přístavu. Teprve teď si unavený kapitán Rostron z hlouby duše odrechl. Nejdramatičtější plavba jeho života měla zakrátko skončit. V pondělí 15. dubna kolem jedné hodiny ráno vládl v rozsáhlé budově listů The New York Times relativní klid. Ani radista sedící nahoře v 18. patře u bezdrátové telegrafické aparatury se sluchátky na uších neměl mnoho práce, jen občas zaznamenal nějakou nevýznamnou zprávu. Jinak se nic pozoruhodného nedělo. V jednu hodinu 20 minut ve sluchátkách zapraskalo. Radista přitáhl blok a začal zapisovat skupiny morzových znaků jakmile dopsal, vyskočil, zasunul papír do dřevěného pouzdra a rychle jej spustil kovovou trubicí dolů do místností redakce. Lankem, na kterém bylo pouze upevněno, pruce zatřásl, takže narážel na stěny trubice, což byl dohodnutý signál, že jde o zprávu mimořádné důležitosti. Poslíček dole pouzo otevřel, a když si text přečetl, rozběhl se do kanceláře šéfredaktora Caravan Andio. Depeše odesílaná stanici na misu Reis sdělovala. Neděle 14. dubna v noci. V 10.25 místního času parník Titanic společnosti White Star Line vysílal pro zdejší Marconio statici, stanici CQD a oznamoval, že narazil na ledovou horu. Parník žádal okamžitou pomoc. I ostříleného šéfa reaktora to vyvedlo z míry. Okamžitě sáhl po telefonu a volal New Yorkskou kancelář White Star Line. Tam nevěděli nic. Telefonoval proto korespondum New York Times do Halifaxu a Montrealu. Tentokrát uspěl. Brzy se dozvěděl, že v kanceláři kanadské společnosti Ellen Line <kly> již o tísňovém volání Titaniku vědí a vyslali svůj parník Virginien, plující z Halifaxu do Liverpoolu na místo neštěstí. I parníky Olympic a Baltic zachytili volání Titaniku a plují mu plnou parou na pomoc. Parník Virginien ještě předtím, než se dostal z dosahu pobřežních stanic, oznámil, že zaznamenal SOS a poté se vysílačka Titaniku odmlčela. Teď už věděl karovan Anda dost na to, aby ještě v poslední chvíli stihl pozměnit sazbu raního vydání. Vyšlo s velkými titulky na první straně. Nový parník Titanic se srazil s ledovcem. O půlnoci se potápí po přídi. Ženy nastupují do záchranných člunů. Poslední vysílání v 00.27 ráno nesrozumitelné. Následovala zpráva, obsahující mimo jiné výčet nejvýznamnějších cestujících první třídy, kteří se panenské plavby nové lodi účastnili. O několik hodin později už měl šéf-reaktor Karl van Anda k dispozici další informace, potvrzující, že již delší dobu nikdo Titanic neslyšel. Došel k přesvědčení, že jestliže se loď udržující po srážce s ledovcem intenzivní radiokomunikaci náhle odmlčí, může proto být jen jediný důvod. Potopila se. V tuto chvíli to byla pouhá dedukce, ale zkušený novinářský matador Van Anda se nebál riskovat. V odpoledním vydání The New York Times oznamoval, že se Titanic potopil. Už od 8 hodin ráno, hned poté, co se The New York Times přinesl šokující zprávu, se kolem kanceláří White Star Line na Broadwayi číslo 9 začali rojit novináři. Viceprezident trustu IMM Philip A. S. Franklin nedal na sobě znát nejmenší znepokojení a prohlašoval, že i kdyby se Titanic srazil s ledovcem, může se udržet na hladině neomezenou dobu. Máme v Titanic absolutní důvěru. Věříme, že tato loď je nepotopitelná, tvrdil. Jak hodiny ubíhaly, přibývalo telefonických dotazů, přicházeli přátelé a příbuzní cestujících a dožadovali se dalšího vysvětlení. Byla mezi nimi i manželka multimilionáře Benjamina Guggenheima, otec paní Astorové V. Force, a další stovky známých i neznámých lidí. Franklin byl stále pln optimismu. To, že se Titanic odmlčel, ještě nic neznamenalo. Důvodu mohla být řada. Závada na aparatuře, atmosférické poruchy, nebo i to, že už mu připluli jiné lodi na pomoc a přestal tedy vysílat. Zprávy o jeho potopení označil za nesmyslné. Tvrdil, že pokud se týká bezpečnosti cestujících, White Star Line a IMM jsou přesvědčeni, že není důvod ke znepokojení. Kolem poledne byly zaznamenány další zprávy přicházející bezdrátovým telegrafem. První přišla z misu Race a v kancelářích White Star Line a IMM vyvolala bouři natření. Zdělovala. Všichni cestující Titaniku jsou v bezpečí. Virginian táhne parník do Halifaxu. Viceprezident Franklin začal okamžitě jednat a to s rozmachem, jaký měla veřejnost právo očekávat od největšího loďarského společenství na světě. Od kanadské vlády byl pronajat parník Lady Laurie, aby vyplul Titaniku stříc a poskytl mu všechnu potřebnou pomoc. Parník začal v největším spěchu nakládat uhlí a připravoval se k okamžitému vyplutí. Na náklady White Star Line byl též vypraven z New Yorku do Halifaxu zvláštní vlak s úkolem přivez odtud cestující Titaniku. Vezr řadu novinářů a příbuzných cestujících, kteří měli poškozenou loď v Halifaxu přivítat. Byla mezi nimi i dcera manželů Strausových, paní Hesová. Ve stejnou dobu společnost White Star Line odeslala příbuzným mnoha význačných osob cestujících na Titaniku uklidňující telegramy se zprávou, že všichni cestující jsou v pořádku. Odpolední vydání novin hýřila optimistickými titulky. List New York Sun ujišťoval. Všichni na Titaniku byli po kolizi zachráněni. Současně tento list napadal The New York Times pro nezodpovědné šíření fámy, že se parník potopil. V obdobném duchu informovali veřejnost i další významné deníky, jako Worcester Evening Gazette a Baltimore Sun. The Wall Street Journal napsal, vážnost poškození Titaniku je zřejmá, ale důležité je, že se nepotopil. Jeho voděpisné přepážky jsou skutečně vodotěsné. Přední část lodi musí být zaplavena, a proto není překvapeným, že se naklodila přijídi dolů. Nicméně zůstala na hladině i po zkušenosti, která docela dobře mohla vyděsit i ta nejodvážnější srdce. Ve dvě hodiny odpoledne byla publikována další zpráva, která údajně přišla ze severního Atlantiku. Měla pocházet od Kunárdovy lodi Karpátia, a sdělovat, že všichni cestující Titaniku bezpečně přestoupili na Karpátii a Parník Parizien, moře je klidné a Virginian táhne Titanik do přístavu. Protože z tohoto sdělení vyplývalo, že Karpátia a Parizien mlují do New Yorku, byl zvláštní vlak ženoucí se do Halifaxu zastaven a začal se vracet do New Yorku. Nikdy nebylo dostatečně vysvětleno, odkud přicházely tyto nepravdivé, matoucí a zbytečné naděje vzbuzující informace. S největší pravděpodobností to byla práce nezodpovědných amerických radioamatérů. V té době nebylo ve Spojených státech užívání radiostanic ještě nijak právně upraveno. A kdo se chtěl novému koničku věnovat, mohl vysílat, kdy ho napadlo a co ho napadlo. Do Anglie a Evropy se první zprávy o neštěstí, jež postihlo Titanic, dostali ze Spojených států tra transatlantickým podmorským kabelem. Již v dopoledních hodinách v pondělí 15. dubna vyvolávali kameloti v Londýně, že Titanic narazil na Ledovou horu. Odpolední vydání novin informovala veřejnost, že se Titanic potápí. Ženy opustily loď v záchaných člunech a řada lodí, že spěchá Titaniku na pomoc. Největší vzrušení zachvátilo Southampton, odkud pocházela většina členů posádky Titaniku. Zástupci se schromáždili před branami doků a žádali přesnější informace. Ti, co se dotazovali v kancelářích rejdařství White Star Line v ulici Kanut, byli ujišťováni, že konstrukce obrovitého parníku je tak dokonalá, že není vůbec pravděpodobné, že by se mohl potopit. Odpoledne pak přišly z Ameriky optimistické zprávy, ty též, které otiskla řada amerických novin, oznamující, že všichni cestující jsou v bezpečí a loď se drží na hladině. Většina uklidněných žen se vrátila domů, ale před kancelářemi v ulici Kanut, otevřenými po celou noc, stále otálel početný dav. Obdobná situace byla i v Londýně. Do budovy Oceanic House na ulici Coxpire, kde se nacházely londýnské úřadovny společnosti Wild Line, po celý den proudilo množství dotazujících se lidí a úředníci museli odpovídat na stovky telefonátů. Zcela uspokojivé odpovědi však nebyli schopni poskytnout. Od okamžiku, kdy parník Olympic ztratil spojení s misem Race, Další informace nepřicházely. Novinové plakáty, vylepené na mnoha nárožích, přechlásaly dál, že cestující jsou zachráněni a o tom, že by se Titanic potopil, ještě nepadlo ani slovo. Veřejnost si se po počátečním šoku znatelně uklidnila, ale činitele přední pojišťovací společnosti Lloyd nervozita neopouštěla. Pro ně bylo v sásce příliš mnoho přes celkem příznivé zprávy, opatrní a se všemi možnostmi počítající ředitelé společnosti nemohli pominout eventualitu, že lotě je ztracena. A jestliže spolu s ní šel ke dnu veškerý náklad a převážené zásilky, ztráty pojišťovny a ručitelů budou obrovské. Až když kolem čtvrté hodiny přišel telegram, oznamující, že Titanic je tače, tažen k helifexu, všem se nesmírně ulevilo. Pojistná sazba, která během dne vystoupila až na 60 Gwinejí za jeden metrický cent, postupně klesala na 50,45 a nakonec skončila na 25 guineí. Americký obchodní magnát John Venemaker instaloval na budovách svých dvou hlavních obchodních domů ve Filadelfii a v New Yorku silné bezdrátové radiotelegrafické stanice. Oficiálně proto, aby obě obchodní centra mohla být neustále ve spojení a mohla pružně organizovat svou činnost. Ve skutečnosti však to byl přesně vykalkulovaný reklamní tah. Bezdrátová telegrafie byla stále ještě novinkou, přitahující zájem veřejnosti. A Venemaker umístil stanice tak, aby byly na očích zákazníkům a dokumentovali převahu jeho podniku nad konkurencí i na poli využití moderní techniky. V New Yorkské budově obsluhoval stanici 21. letý radista David Sernov V pondělí 15. dubna ve 4 hodiny 35 minut odpoledne naslouchal změti amatérských i oficiálních signálů ozývajících se ze všech stran, když náhle zpozornil. Uslyšel slabé, ale zřetelné vysílání perníku Olympik ze vzdálenosti 1400 mil někde poblíž novofoudlanských mělčin. Zpráva sdělovala, že Titanic se potopil 47 minut po půlnoci New Yorkského času a jedinými zachráněnými je asi 675 osob, které vzala na polubu Karpátia. Sernov se okamžitě spojil s tiskovými agenturami a redakcemi předních listů. Netrvalo dlouho a do ulic vyběhly kameloti se zvláštními vydáními. To, čeho se všichni obávali, a co již před pár hodinami uvedl The New York Times, ale později bylo vyvráceno, se nyní potvrdilo. Vlna dotazů znovu zaplatila New Yorkské úřadovny IMM a White Star Line. Nepřetržitě zvonily telefony a začaly přicházet telegramy prakticky z celého světa. Desítky návštěvníků se dožadovali dalších podrobností o rozsahu katastrofy a informací o osudu jejich blízkých. Viceprezident P. Franklin, který neopustil budovu od první zprávy o neštěstí, se až do poslední chvíle snažil udržet naději, že ztráty na životech nejsou velké. V sedm hodin večer k němu pronikli první reportéři, kterým Franklin pohnutým hlasem pravil. Pánové, s politováním musím oznámit, že se Titanic potopil ve dvě hodiny 20 minut dnes ráno. Jak čas ubíhal, postupně připouštěl strašlivou pravdu. V 8 hodin 15 minut řekl, že pravděpodobně zahynul jistý počet lidí, že Karpátia má na polubě jen některé z cestujících Titaniku, ale že dosud nepřišla žádná zpráva z Parizienu, který mohl zachránit další. Až v 8 hodin 45 minut prohlásil. Velmi se obáváme, že došlo k velkým ztrátám na životech. Ale v zápěti dodal. Věříme, že pověsti, které jsme obdrželi telegrafem z Halifaxu o tom, že na palubách Perizie, Parizienu a Virginienu se nacházejí další cestující, se ukáží být pravdivé a že tyto lodi některé z cestujících přivezou. Jsou to oběti na životech, které dělají tu záležitost tak strašnou. Můžeme nahradit finanční ztráty, ale ne životy těch, kteří zahynuli. Kolem půlnoci byl i nezdolný P. Franklin na pokraji Sil. Srzy mu stékaly po tvářích a naříkal myslel jsem, že je nepotopitelný. Vycházel jsem z nejlepších odborníků. Vůbec tomu nerozumí. V jednu hodinu ráno, v úterý 16. dubna, se kolem informační tabule listu The New York Times na Times Square schromáždilo na čtyři tisíce lidí. S napětím četli každé slovo. Díky odvážnému rozhodnutí šéf rektora Karavan Andy, který chladnou dedukcí došel k závěru, že Titanic se musel potopit a nebál se to uveřejnit v době, kdy všechny ostatní noviny ještě tápaly, důvěra veřejnosti v jeho list obrovsky vzrostla. Brzy na to přišel první seznam zachráněných rosečníků a ještě větší dav se nahrnul k budobě White Star Line. Lidé četli ručně psaný vyvěšený seznam, a z mnoha stran se ozýval pláč a nářek těch, kteří v něm svoje blízké nenašli. Objevil se i Vincent Astor, multimilionářův syn z prvního manželství. Odebral se do Franklinovy kanceláře a po krátkém rozhovoru ji opouštěl se sezami v očích. Zpráva, že pravděpodobně zahynul nejbohatší muž Ameriky, John Jacob Astor, se rozšířila rychlostí blesku. Jeden z nepříliš, nepříliš taktních reportérů hned běžel k telefonu a informoval o tom V. Force, otce Magnátovi, mladé ženy, Medlén. Můj bože, zvolal starý pán, to mi neříkejte, odkud to víte? To nemůže být pravda. Bohužel byla to pravda, stejně jako v patnácti stech dalších případech. Dav se neustále zvětšoval a k udržení pořádku musela být přivolána policejní asistence. V tuto chvíli si ve svém neštěstí a žalu byli všichni rovni, muži i ženy, staří i mladí, bohatí i chudí. Paní Guggenheimová přesvědčovala své známé, kteří ji doprovázeli, že možná všechny záchranné čluny ještě nebyly objeveny, a že na některém z nich může být i Ben Guggenheim. Do kanceláři rejdaství se prodral i bratr V. Hojta, jenž cestoval první třídou Titaniku. Byl to onen nešťastník, kterého pátý důstojník Lou vytáhl z vody do člunu číslo 14 a který krátce na to zemřel. Za několik minut Hojt z budovy vyběhl s výkřikem. Můj bože, všichni tam jsou mrtví. Seznam zachráněných společně četli i dvě ženy. Paní Marvinová a paní Fargasenová. První byla matkou 19. Daniela V. Martina, Marvy, Mervina, druhá matka jeho manželky. Mladí novomanželé se vraceli na Titaniku ze svatební cesty. Paní Farga Harsenová vykřikla radostí, když seznamu uviděla jméno své dcery. Ale okamžitě se zarazila a zmlkla, když si uvědomila, že jméno Daniel V. Marvin ve sloupci chybí. Útry 16. dubna ráno nejen americké deníky, ale noviny na celém světě oznamovaly oznamovali 100 milionům svým čtenářů, že největší a nejpřepichovější loď na světě se potopila. Přičemž zahynulo kolem 1500 cestujících a členů posádky. Na Titaniku se pravili příslušníci mnoha národů a tak smutek padl na města a vesnice řady zemí. Nejtíživěji jej však pocítili dvě anglosaské velmoci, které obrovskou loď postavili a dodali na ní posádku a většinu cestujících. Před kancelářemi White Star Line na New Yorkské Broadwayi se už čas od časných hodin schromažďovali stále větší zástupy. Několik policistů, kteří tam drželi službu, rychle žádalo o posily, nebo ti nebezpečně narůstalo napětí. Jak se u vchodu objevil některý ze zaměstnanců rejdarství, Dav jej začal obvinovat z toho, že lhali a zakrývali pravý stav věcí i tehdy, když už jim byl znám. Uvnitř zatím úředníci sdělovali pomalu postupujícímu zástupu přátel a příbuzných cestujících, kdo z nich je v dosavadních seznamech zachráněný. Ve většině případů museli s politováním oznámit, že dotazované jméno na seznamu není. Sice stále se pokoušeli udržet jakou s takou snadějí tvrzením, že Perizian či Virginian ještě mohli někoho z najít, ale byla to jen slabá útěcha. Odpoledne společnost White Star Line oznámila, že najela kabelovou loď McKay Bennett, kotvící v tu dobu v Halifaxu, aby důkladně prohledala oblast neštěstí s tím, že pátrání bude probíhat tak dlouho, dokud bude i ta nejmenší naděje, i kdyby to mělo trvat týdny. Následující dne McKay Bennett vyplula. Její posádka však při pohledu na řady rakví, připravených na palubě optimismus úředníků rejdarství vůbec nezdílela. Zástupy lidí obklopovali i New budovu majitele Karpátie, společnosti Kunár. Dotazy na jména zachráněných byly stále naléhavější a důraznější. Lidem obávajícím se o osud svých blízkých docházela trpělivost. Přitom generální zástupce Kunárdu nemohl dát uspokojivé odpovědi, i když proto dělal vše, co bylo v jeho silách. Jen v úterý odeslal Karpátii pět bezdrátových depeší a žádal kapitána Rostrona o další podrobnosti, ale Karpátia mlčela. Když odplul Olympik, její slabá vysílačka nemohla s pobřežními stanicemi vůbec komunikovat. Karpátia sama byla ještě příliš daleko na oceánu. A tak byly k dispozici jen neúplné seznamy cestujících první a druhé třídy byly nepřesné a plné chyb. Nikdo zatím nemohl říci s naprostou jistotou, kdo zahynul a kdo přežil. Za této situace vypluli na příkaz prezidenta Spojených států Williama Howarda Tafta dva rychlé křižníky Chester a Salem a zamířili do prostoru jižně od Nového Foundlandu. Jejich úkolem bylo jednak proskoumat celou oblast potopení Titaniku, a jednak navázat rádiové spojení s Karpatií a získat přesný seznam zachráněných. Mnozí podezírali prezidenta Tafta, že k vyslání dvou válečných lodí jej vedla především starost o osud jeho přítele a pobočníka majora Erčivalda Bata. Pro britskou ostrovní říši bylo úterý 16. dubna černým dnem. Předchozího dne sice zpráva o srážce Titanicu sedovcem vyvolala velké znepokojení, ale odpolední informace, převzaté od Američanů a ubezpečující, že posádka a cestující jsou zachráněni a loď vlečena do přístavu, přinesly uklidnění. Nyní tisíce Britů četli ve svých ranních novinách děsivá fakta o tom, že se Titanic potopil a spolu s ním i dvě třetiny cestujících a posádky. Stín obrovské tragédie dolehl na celou zemi. Když odpoledne vystoupil v poslanecké sněmovně ministerský předseda Esquis, aby přečetl stručné prohlášení, předložené prostřednictvím ministerstva obchodu rejdarstvím White Star Line, zavládlo hrobové ticho. Esquist dočetl dokument a Pokračoval. Obávám se, že musíme být připraveni čelit jedné z těch strašlivých událostí, kterými nás postihla prozřetelnost, které nelze předvídat, které nás zděsí v našich představách a při kterých cítíme, že slova nedostačují k vylíčení našich pocitů. V tomto okamžiku nemohu nic víc, než nedokonalým způsobem vyjádřit náš obdiv nad tím, že nejlepší tradice moře byly respektovány dobrovolným sebeovětováním těch, kdo umožnili záchranu jiným, kteří si sami nebyli schopni pomoci a vyjádřit nejvřelejší a ze srdce jdoucí účast celého národa s těmi, kdo přišli o svoje nejbližší a nejdražší. Ten týž den Deník Stár napsal – se slepou důvěřivostí jsme přijali hrdé vychloubání, že Titanic je nepotopitelný. Běda. Další lidská iluze se ukázala být lichá. List The Times příštího dne poznamenal, je to katastrofa, jaká nemá obdobu v análech lodní přepravy. Na všech budovách lodních společností v londýnské ulici Coxpur vlály vlajky spuštěné na půl žardi. Přestože mezi cestujícími třetí třídu Titaniku byla řada Londýňanů, vchod do budovy Ocean House s kancelářemi společnosti White Star Line byl obležen. Do budovy vcházeli muži se zachmuřenými a vážnými tvářemi a ženy oblečené v černém. Uvnitř v hale byla umístěna velká tabule a na ní nápis – zachráněno 675 osob. Během dne sice postupně přicházely jmené seznamy zachráněných, ale byly v nich uvedeni jen cestující první a druhé třídy a tak většina s obavami i s nadějí vyslovovaných dotazů zůstávala prozatím stále nezodpovězena. Ještě dramatičtější byla situace v Southamptonu, odkud pocházela většina posádky nešťastné lodi. Katastrofa se bezprostředně dotýkala nejméně 600 rodin. Na všech veřejných budovách ve městě, na budovách všech přístavních úřadů a na všech lodích kotvících docích byly vlajky spuštěny na půl žerdí. K dokům a ke kancelářím White Star Line na ulici Kenwood proudili celé zástupy. Všichni čekali na sebe menší zprávu o osudech svých blíž, blížních. Žádná však nepřicházela. Ani v noci se ulice Kanyut nevypráznila. Ženy zahalené do šálů a se žalem sklíčenými tvářemi trpělivě čekali, kdy vyjde některý z úředníků a oznámí, že dostali čerstvé informace. Přišlo ráno a nic se nezměnilo. Po prvních optimistických zprávách z Ameriky, které naznačovaly, že se vlastně nic tak strašného nestalo, oznámení o skáze lodi a o velkých ztrátách na životech dopadlo na všechny jak těžký úder a Británii se přehnala vlna hněvu. List Kronika žádal vládu, aby zahájila vyšetřování ke zjištění původce těchto falešných zpráv a naléhal nikdy se už nesmí opakovat taková orgie falše, jaká běsnila při této příležitosti v Americe. Jiný britský list se tázal, kdo rozšířil ty falešné informace a s jakými motivy. Byly to uspěchané, nezodpovědné výmysly amerických reportérů, snažících se dát dohromady polopravdivé úryvky a pověsti a vytvořit senzační článek nebo ještě zlovně, zlověsnější domněnka. Byly to uvážené výmysly prohnaných obchodníků, snažících se ovlivnit pojišťovací sazby? Od úterý 16. dubna až do odpoledních hodin ve středu 17. dubna neměli američtí novináři žádné přesnější informace o průběhu katastrofy ani o osudu cestujících a posádky Titaniku. Protože tragédie Velkého parníku, zcela odsunula do pozadí zájem o cokoliv jiného a zpráv chtivou veřejnost bylo třeba uspokojit. V desítkách novin se začaly objevovat úvahy a komentáře námořních expertů a lodních konstruktérů. Všechno, co s osudovou pravbou mohlo nějak souviset, našlo uplatnění. Admirál George Devey, národní hrdina z americko-španělské války, v roce 1898 napsal v listě Washington Post. Myslím, že každý, kdo cestuje přes severní Atlantik, riskuje svůj život. Pokud se mě týká, já bych raději objel svět na dobře vybavené válečné lodi než se plavil severním Atlantikem na osobním parníku. Honba za zisky je tak velká, že musím s upřímnou lítostí říci, že na lidské životy přitom vůbec není brán zřetel. Další z amerických admirálů, F. Chadwick, zaslal listu New York Evening Post vyjádření k tragédii, ve kterém pravil. Ztrátu Titaniku způsobila nerozumná navigace. Přestože byl dostatečně a včas varován, plul plnou rychlostí vstříc nebezpečí, kterému se mohl snadno vyhnout. To je politování hodný, ale základní fakt a příčina všeho. Když se významný americký námořní konstruktor Robert Stoker seznámil s technickými údaji Titaniku a vzal v úvahu dobu, za kterou se po kolizi potopil, došel k závěru, že musel ve chvíli, kdy narazil na ledovou horu, plout plnou rychlostí a jeho vodotěsné komory se zřejmě roztrhly od přídě pozáď. Velké vzrušení zbudila informace poskytnutá hydrografickým úřadem ve Washingtonu, která prokazovala, že Titanic byl včas o nebezpečí ledu zpraven. Vyplývalo to z depeše, kterou v den kolize Titanic postoupil pobřežním stanicím a která opakovala informaci německého parníku Amerika o přítomnosti ledovců v prostoru 41. stupně a 27. minuty severní šířky a 50. stupňů 8. minut západní délky. Šlo o pozici vzdálenou jen a 12,5 míle od místa, kde se Titanic za pár hodin po odeslání depeše potopil. Další závažné sdělení učinil kapitán francouzského parníku Latourén, který prohlásil, že již 12. dubna upozornil bezdrátovým telegrafem kapitána Smise na přítomnost plovoucích ledovců v blízkosti plavební trasy Titaniku, za což mu Smith v odpovědi poděkoval. Největší rozhořčení americké veřejnosti však vyvolalo zveřejnění skutečnosti, že Titanic nebyl vybaven dostatečným počtem záchranných člunů. Anda, šéf redaktor listu The New York Times, který jako první šokoval Ameriku zprávou, že se Titanic potopil, přišel nyní s další senzací. Ve svém ranním vydání v úterý 16. dubna The New York Times uvedl, že příčinou děsivých ztrát na životech byl nedostatek záchranných člunů. List současně vysvětloval, že hlavní vinu na tomto stavu má britské ministerstvo obchodu. Ministerstvo vydalo v roce 1894 nařízení, podle kterého obchodní lodi s hrubou tonáží nad 10 000 tun musí být opatřeni minimálně 16 záchrannými čluny s minimální kapacitou 155,7 krychlových metrů instalovanými na spouštěcích jeřábech. V době, kdy toto nařízení stupovalo, platnost byla největší lodí plující na transatlantických linkách Kunardová Lukánia s 12 952 bruto registrovanými tunami. V roce 1912 však již brázili oceán několikanásobně větší osobní palníky schopné vést na palubách tisíce lidí. Ale Nařízení o povinném počtu záchranných člunů zůstalo nezměněno. Stále jich dostatovalo 6, 16. Rejdařství sice mohlo jejich počet na svých lodích zvýšit z vlastní iniciativy, to se ale dělo ve zcela nedostatečné míře, anebo vůbec ne, neboť to znamenalo jednak zvýšení vynaložených nákladů, jednak další čluny představovaly pro lodě zátěž, která snižovala její nákladovou kapacitu. Proto i na obrovitém Titaniku s jeho 46 328 brutoregistrovanými tunami společnost White Star Line přidala k povinným 16 člunům jen čtyři menší skládací, což znamenalo, že pro více než tisíc lidí nebylo při jeho první plavbě v záchranných šunech místo i za předpokladu, že by všechny byly plně vytíženy. Je přitom osudovou ironií, že spouštěcí jeřáby na Titaniku, vyrobené firmou Velin, stejně, stejné byly i na Olympiku, byly nejmodernější konstrukce a na každém z nich mohly být zavěšeny dva a v případě nezbytnosti i dokonce tři záchranné šluny. Původně se také uvažovalo o dvou řadách člunů, ale nakonec zůstalo při jedné, neboť k uspokojení požadavku ministerstva obchodu to plně dostačovalo. Je téměř jisté, že za toto závěrečné rozhodnutí byl především odpovědný Bruce Ismay.